ty vole. Čice rána, jak si mi však je, no. Musíš pořádně. Ani hej, ale oni to dávali někde v autosalu nebo někde, ty jo, a říkali, že to nebylo jen tak, to vybíjí. Ty vole. S tím špičatým. Hej, to neudělá vůbec nic, zkus to. Pořádně. A daj si bucha na oči. Ty vole. Hej, to nejde vůbec, to jde ani škrábanec skoro. Kdybychom dali ten šroubovat. A tam to šlo v pohodě? Jo, to šlo hned. Tak pozor ještě jednou. Ty vole, nábuďal. Ty krávo. Ty jsi péro. Já jsem se... Co? Ty vole. Jsi spořezal? Počkej, ti dám to přesně. Ty vole. Ty vole, ty to jedno jedne, že? Ty jsi to naťal a on to dotáhnul. No, tyjo, ukaž tu bolístku tady na kameru. Ty brja, no. Buťa má baby, ty vole, ty tam máš střepy. Ty jo, no. Ty máš střep. Dělej. Nemáš tam další pod kůži ještě? Že ne. Tak v lékárničce máš nějakou izolaci.